Širexi, hop, hop, vyskoč. Pomůžeš mi spočítat ovečky? Hodný pejsek. To je divné. Je mrtvá. Pan Pasteur tvrdí, že pro ně vyvinul speciální vakcínu. Injekci, která by měla ochránit ovce před snětí. To se mi nezdá moc věrohodné. Co to s vámi je? Po jeho dokonalém úspěchu s cholerou u slepic bych předpokládal... Domnívám se, že je příliš brzy začít mluvit o dokonalém úspěchu. Ba co víc, sněť je mnohem smrtelnější než slepičí cholera. Pánové, doufám, že vám pícha nezabrání, abyste... Tento spor vyřešíme zcela jednoduše. Navrhuji učinit jeden pokus. Ať si pan Pasteur vezme 25 ovcí a ať jim píchne tu jeho zázračnou vakcínu. A pak je zase všechny nakazíme smrtelnou dávkou sněti. Jestli bude vakcína fungovat, dobře pro všechny. Ale když na ni ovce nezareagují a zemřou, pak snad konečně všichni lidé ve Francii pochopí, čím jsou prohlášení pana Pasteura holým nesmyslem. Hotovo, vakcíny jsou připraveny. Vyzkoušel jsi je pořádně? Dvakrát. To nestačí, udělej to ještě jednou. Ale Louis, jen mrháme vakcínou. Udělej to znovu! Promiň mi, Emile. Mrzí mě to. Moc mi na tom záleží. Jestli by zvířata zemřela proto, že nebyla vakcína řádně připravená, kdo by nám potom uvěřil, že by taková vakcína mohla zachránit i lidské životy? Já to chápu. Otestuji to znovu. Kdyby to vyšlo, byl by to zázrak. Mně to přijde jako pohádka pro malé děti. Ale to jsem zvědavý. Thank you.